co estráda, smlouvu už všichni mají, oko diváka pozná, že hvězdy chybí a příště zlákaj, těžko ho velké sliby. Helenu Rýma zavřela do ložnice, Tina Prýma za dvorou zápasnice, kouzelník pouze zdraví je jako řípa, stavu nouze řeší se tento případ. Hej, volá, volá Sisa, že by to asi vzala. Hej, volá, volá Sisa, muzikál odpískala. Ráda bych chtěla tu stát a něco národu zpívat, do rytmu se kývat, hudbu miluje. Hej, volá, volá Sisa, ty jsi Jánu zachránila. Hej, volá, volá Sisa, hvězda je ale milá, prý pošle manažéra, aby smlouvu jí schválil. On často se spálil, je moc důvěřivej, šatny jsou prázdné, umělci nepřijeli, s nimi krásné, z fundusu osiřeli a lidí fůry, z notýsky úrad stojí, z komparzu stůry, o honorář se bojí, věčně zdáli, přijede umělkyně, všichni se báli, ona jim z okna kyne, tak teda sláva, produkční září oči, nese se káva, za chvíli už se točí. Hej, volá, volá Sisa, mi to asi vzala. Hej, volá, volá Sisa, muzikál odpískala. Ráda bych chtěla tu stát a něco národu zpívat, do rytmu se kývat, hudbu miluje. Hej, volá, volá Sisa, přijede umělkyně. Hej, volá, volá Sisa, ona jim z okna kyne, prý pošle manažéra, produkční září oči, nese se káva, za chvíli už se točí. Dospíval Michal Vodička za tým B v barvě oranžové. Michale, ty jsi z Ústí nad Labem, to už víme od maminky. Jak jsi hodnotil maminku, když jsi ji sledoval? No super, Bomba. bomba, Nemáš žádný připomínky? ne. Nic nevytýkáš? Naopak. Nedá se prostě nic vytknout. Ty jsi měl sedět v porotě. Poslouchá tě doma máma? Jak kdy? A kdy tě třeba neposlouchá? Do čeho tě nutí? Co zrovna ty nemáš rád? No, do umývání bot, Máte jich hodně? no hlavně mamka. Kolik času ti to zabere? Já nevím, tak půl hodinky, někdy hodinku, podle toho, kolik jich musím umýt. Dostaneš za to něco? Třeba nějaký Ne, to je samozřejmost. halíř? No a co ještě umíš umývat třeba? Nádobí, Podlahu? no tak u nás spíš chodbu. Kolik je ti? Je mi 15. Čemu se věnuješ? Jakou školu děláš? Nebo budeš dělat? No, půjdu na truhláře, nábytkáře. Máš nějaké sny, přání? Co by si třeba přál? Co by ti No, maminka mohla splnit s tátou? No, já bych se chtěl kouknout někam do ciziny, ne do Evropy, někam dál. Třeba do Ameriky? No, třeba. Co ti máma může připravit za tvůj skvělý výkon? Porkovou polívku. Takže porková polívka je jasná. Děkuju. Michal Vodička, tým B, barva oranžová. Bylo to hezký, ať mu to chlapcovi zůstane. Tak, hodnotíme. Tak Faisal? Dobře, tak on zpíval nějaký, to je odmezí můj nejlepší, to je Ramazoty, mi líbí hodně a moc rád dávám, tak 7. Za 7 bodů. Zuzko? Tak já za to, že chudák musí umývat ty boty. Za 6 bodů. To je fakt, to chudák, jak to tak líčil, tak jestli je to pravda, tak jak Timura jeho parta, ale opravdu byl takový vzorný, jako i podlahu a to.
Jestli ho maminka trošku nezneužívá, jestli to je všechno pravda, že ty haldy bot, já si ho představu chudáka, ještě přitom zpívá. Ale ta písnička je dobrá, mně se líbí v originále, tak i tak, jak ji zpíval Michal. Je to tak, že jo? Michal se jmenuje. Ano, Michal. A navíc je to písnička, ve které se zpívá o našich výkopářkách, čestných výkopářkách z Amfory. O Heleně, o Jiřině. Hezky se tam o nich zmiňuje. Tak dostane 7 ode mě zatím. Mladík Michal Vodička prozatím získává 20 bodů.